Tak, zdar nazdar, Voldvileři, Wastelandeři. A tohle to by měl být ten týpek, co jsem ho našel tam dole, ne? Je to on, nebo to není on? Ne, to nevypadá, že by byl on. Vlítnem do toho Vajvardu, nebo jak si říkají. Zase jim tady počořím ty větráky, jestli tu něco bude. Pusto prázdno? Nic, co by se mi hodilo? No to jsem teda zklamanej. OK, tak jdem. Back at long last. But... Where's our girl? Jo, tamhle je ten týpek, co jsem ho našel v tom. Mluvím s tebou. OK. Dropoli, jo, aha, dobře. Kam jí mám dát? Jo, mám jí jako vytáhnout, teda dro jako, OK. Oh god. Polly? Vždyť jsem ještě nevyndal. You're not looking so great, darling. Duchess, I'm not feeling great. Friend, why don't you sit her down? Jug should do the trick. Please. Mě trošku mate, jakože teď se tam nezobrazují ty dialogy a to nevím proč. Jasně, dobře si držíš tu ruku v bok, ano. This is real snug. That's not gonna do it all. Už se to zobrazuje. Oh, this is all my fault. Solomon, no. Don't you dare. This is not... Duchess, tell me you emptied this out. Did I? You know, I'm 80%. Duchess? It's all right. I can fix this. There's a robotics shop over in Somersville that... No, trošku se to sekalo teďka. Ta jeho animace. Look, I'm sorry to even ask, but is there any chance you might be able to help us out here? I can make it worth your while. Find Polly this new body. I'll tell you everything I know about Crane and his treasure. Please say yes. Co to tam ten týpek předvádí, ten Solomon? A jo, tak řeknu, že je. Here, take this. It's a signal beacon. You just plant that on Polly's new frame, and we'll handle it from there. And here, jo. You'll need this to get into the place. Já už just leave it unlocked so we can come and get the body later, and make sure it's pristine. No damage, no reprogramming. Factory defaults only. I don't want anything going wrong in the transfer. And at the risk of sounding like a broken record, thank you. We'll all owe you big after this. Dobře, takže já mám Polly najít asaltroní tělo. Zase další načítání, to je super. Přemýšlím teďka, kde ono to bude, ale... No, nechám se překvapit. Jako pamatuju si ten quest, ale nevím, kde konkrétně to je. Ono se to dá splnit na víc způsobů. Že místo asaltroního těla, když se k němu nedokážete dostat, nebo když omylem se k němu nedostanete a zbastlíte ten quest, tak jí můžete poslat tělo toho, jak on se sakramenuje, no jo, jako můžete ho mít jako kolektrona toho takovýho robota, co kráčí strašně prkeně a pomalu.
A ona pak má nějaký vtipný keci, jako no, není to úplně to, co jsem čekala, ale co jsem od tebe mohla čekat, něco v tom smyslu. Tak, trošku se mi to rozbíjí, dejme tomu. Podíváme se na mapu, kam mám jít. Tady jo, no tak to teda pěkně dík teda. Dobře, odkaď tam půjdu, no. Mohl bych do Sutonu přeběhnout to tady. Tady je tuším ten kemp Davis, David, nebo jak tomu říkají. Mohl bych to vzít, no a to nestihnu za tu hodinu, no to je právě to. Se portnu aspoň sám, ať se to trošku zkrátím. No už jdu zase 6 minut. A jo, to bych mohl stihnout. Uvidíme, uvidíme. Dobře, kterým směrem mám jít? Hele, velková stanice. Vybufetíme tady odpadkové pivko? No, to nechci. Tak nevybufetíme, protože tam nic není. Odemknu si vlakovou stanici. Předpokládám, že nějaký Sutton Train Station to bude. Co to je? Tady po mně někdo střílí a teď na vlakových stanicích nemají být žádný nepřátelé. Kde se to tu vzalo? This is the warden of Eastern Regional Penitentiary. Our last prisoner count came up woefully short. Obviously, there's been a mass breakout. I'm authorizing prison marshals to see. This is the Máš dost warden blbý, of protože Eastern jsem tě Regional zabil. Ještě tady jeden, Penitentiary. nebo co? Our last prisoner count came up A je woefully dost divný, že short. to žvaní a už Obviously, je to there's been mrtvý. a mass breakout. I'm authorizing prison marshals to seek out escaped prisoners. Měl jsi autorizovaný k čemukoliv, ale už jsi mrtvý. Okay, tady se vyložím do stežky. Tak a budu směle pokračovat teda. Kterým směrem, že já jdu přesně na druhou stranu. Vyskáču to asi ne. Ta jedno se tady proběhnu. Byly mutfruity tam, ale ty sbírat teďka nebudu. Svítí hvězdy. Tady něco je.
Hned to prozkoumáme. Jako vážně? Ještě tady někde jeden. Ani ty brokovnice sbírat nebudu, stejně s ním chodit nebudu. Mohl bych tady ukrást. Co tam píšou? Něco enter předpokládám, nemám tam líst. 308 ty chci samozřejmě. Zajímavý, to hnojivo, co tam bylo, taky nechci. No. Prodírám tím kostičkovaným křovem. Jestli zatím něco mě na téhletý hře vadí, tak to je to kostičkovaný křoví, tady ta blbost, nevím proč to takhle udělali. A to dlouhý načítání. Nemám problém s tím, že to tady po vás chce to opakovaný prostě rozebírání a nebo sbírání a rozkládání, rozebírání těch zbraní na ty plány. OK, prostě je to MMORPG a chce si vás to prostě zaháčkovat, že jo, na to, abyste to hráli hodiny a hodiny, grindovali. Nemám problém s tím, že spousta věcí, které třeba ve Falloutu 4, co se týče toho stavění a různých těch vybavení, byly prostě rovnou v nabídce a že tady to po vás chce, abyste si je kupovali za ty atom pointy a jako investovali do toho nějaký buď hodně času na to, abyste ty atom pointy získali ze hry, což očesali, takže jako jich moc nezískáte, a nebo abyste to za real cash prostě si to koupili. Jakože znám takový lidi, kteří si za real cash tady kupujou věci. Budiš jim to přáno, že to baví. A? Achtung? To je jenom větříček. Můžeš stát, abych tě mohl zabít? Čůza. To mě fakt štve. A hlavně to nechápu jako v tom kontextu, že úplně po vydání ty, nebo prvně po vydání ty textury těch křovisek tadyhle z toho byly koukatelný. Potom to později změnili. No a to načítání, tak s tím já mám problém furt. Že přidali NPCčka, no tak s tím jsem se nějak musel nedolurkovat, tu u vás tady je. A máme level. A. Jo, tímhle způsobem jsem je teda nějakým teleportačním zázrakem vylutoval všechny najednou. Tak už se blížím k tomu, k té lokaci, kde je to, nevím co to je, jestli muzeum. Počkej, není to ta Helvecia? Tady někde nějaký čvachta.
Že on je ke mně otočený tím krunýřem. Nice. Ještě někde? Ještě je tam jeden. A dva. Dostal přímo do kebula. Dobrý, tak asi by to bylo vyčištěný. Okay. Podíváme se, co jsem dostal. Já si říkám, že přece jenom asi udělám toho riflemana jako na tady ty obyčejný single action pušky. Protože ty kulomety ty přijdou až za hodně dlouho a stejně z důvodu velký spotřeby je nebudu používat jako permanentně. Nebo moc používat permanentně. Takže... Ještě přemýšlím, jestli chci jít do Gunsmitha. Scrapper, toho chci. Dobře, podíváme se ještě tady, co přibylo. Ale kravina. Toho laku zatím pořádně jako nepotřebuju. Asi půjdu rovnou do skrepra. Protože na ty... O, to asi nechci. Jo, Summer's Wild je to. Protože potom na ty... Nevím, co jsem chtěl říct, já tady přemýšlím nad dvěma věcma najednou. Na ty Power Armory budu potřebovat... Blood Eagle tady jsou, jo. Budu potřebovat ty hodně matroše a jednak na výrobu a jednak na údržbu a ten scrapper mi v tom hodně pomůže. Bloody Eagle. Zkusím s tím tlumičem mu dávat. Dobrým, tak si tě zaměřím sám, ty čuzo. Jo, tady vlastně probíhaly ty volby nějaký, že jo? Granáty fakt nepotřebuji. Kudy se leze dovnitř, tudy ne, tady je to zadělaný. Nejsem si jistý, jestli tam nemám jít vrchem, to ne. Jasně.
I miss my mama. Co říkal, že mu chybí jeho maminka? No někde tady jsou šupáci. Nemůžu je zaměřit. Je tady rozlitý benzín, na to bacha. Ježiš, kudy se tam ale leze? Tady tudy? Jako fakt, jo. Jinou, proč ne? A máme na to kartu. OK. Ježiš, se mi to tam skočilo zase za připlblej quest nějaký vedlejší. To je, ale jak já se tam dostanu? Přiznám se, že tohle si fakt nepamatuju. Jelikož tenhle quest jsem hrál pouze dvakrát. Poprvé, když přidali Wastelanders DLCčko. A podruhé, když jsem to někdy 2001 nahrával ten druhý kompletní přechod. A od té doby se jako uteklo spousta času. A nějak to nemám úplně v hlavě. No. 24 minut. Zase načítání, ty. Ach jo, to načítání. Aspoň, že se to nehryzlo. Dobře, tak najdeme cestu jinudy. Tady teda mě to nepustí. Co když půjdu tudy, jestli... Tady žádný vchod není, dobře. Oni tady nemají nic, co bych mohl ukrást, jsem docela zklamanej. Tady. Aspoň něco. Koušň, jo. Tamhle tě máme nahoře. Čus. A... No tak nic, no. Tak já to zkusím vzít ještě možná tamhlenc přesto. Ale vypadá to... Ne, tam vlastně vchod nebyl, tak to vypadá, že musím jít vrchem. Když si to fakt nevybavuju. Hele? Lékárnička. Dobře. A tohle dělá s lidma alkohol. Vypadá, že mám jít tady tudy, ale to se mi fakt nezdá.
Booster ten chce. Halt, Achtung. To je nějaký palpust má, jo. Možná past. To je kopr. Achtung. Vidím. A na to nemám skill. Dobře, dobře. No jo, ale... Tady taky nějaká past. Můžu to skopnout dolů? No ale... Jak se tam dostanu? Jsou tady nějaký schody dolů? Tady je to slepý? Ledeže, nedá se tady sebrat nějaká... Třeba tamhle dole není karta vstupní, to červený? Nevypadá to. Tady jsem byl. Dobře. Nějaký jiný dveře tady nejsou? Můžu jít ještě vejš nahoru. No někdo to tady vystřílel. Třicítky se šiknou. Stimpak taky, no ale... Ale kam mám do prčicí? Nějaký výtah, že by tady byl? Bych chtěl asi hodně. Jako kde mám hledat nějakou tu kartu, ale celý ten barák jsem obešel. Že se tam dostat nedá, jo. Jedině... Počkat... Ne tady. Tady jsem to vybral, jasně, tu lékárničku. Tady to taky nevypadá. Tady byly ty dveře, kam se nedá dostat. Pro jistotu to ještě jednou zkouknu. Jasně. Někde něco bouchá. Tady to je taky zadělaný. Jediný vchod je tady. A tam to chce po mně tu kartu. By tady někde se dala karta sebrat, ale... Ještě
ještě jednou to zkusím, jestli jsem to třeba jenom blbě nedělal, jestli jako mi tu kartu nedali u té dačesky. Ale to by mi tam psalo, že si mám s někým promluvit a tam nic takového není. No, jako jestli mám teď se tady natahovat pro noťas a googlit, kde se to dá sebrat. Proč by byla, kdyby ta karta se tady někde válela na zemi? Inaccessible. Ne, ani to nezabliká, jako. To je divný. Mně se to fakt nechce googlit. No občas mi tohle tý nebo divně směřující tady leze na nervy, teda musím říct. A vím, že jsem se s tím setkal ve víc případech dřív. No vstup je značený tady. Tady v tom krejčovství, že tady se nikam jít nedalo. Jakože by se to dalo nějak ta karta tady získat, to si nemyslím. Můžu to tady prolízat, ale přijde mi to jako kravina. Je možný, že ta karta má z někoho vypadnout, z nějakého třeba šéfa nebo něco takového, ale to mám pocit, že by mi jako ta hra psala, prostě najdi kartu nejdřív. Kde seš? Nevidím tě. Nevadí, rozhlídneme se z vejšky. Tam po mně střílí jeden šupák. Ne, ten je tamhle, už ho vidím. Jako mi jsem hodil nahoru, jo. Si děláš se. Tak, to máš za to a za to a za to. Co, propadnu do komína? Doufám, že ne.
Nemám nějaký ty... Jo, vlastně ty, to psí žrádlo jsem tam měl, teď jsem si to... Akorát všemu chtěl jsem říct, že nemám... Že nemám ten... jídlo. Tady je nějaká lávka. To je zajímavé. Ale tady jsem byl, že jo? No, to jsem tam, kde jsem byl. Šlo schodit dolů na někoho, ne? Ta bomba. Ups. Ach jo. No, já to udělám takže se tím nebudu zatěžovat. Jako teoreticky mě napadla ještě jedna věc. A to... Jestli se náhodou nedá dostat tadyhle nějakým oknem. Dobře. Ale problém je, že pořád nenacházím... Pořád nenacházím žádnou tu vstupní kartu. Jakože tady bude vchod, to jsem odhadl celkem dobře. Takže nic, no. Takže já se podívám, jak se jmenuje ten obchod, nebo jak tomu říkáme, vchod někam. Jestli tu kartu najdu tady někde v koši. Teoreticky ještě mě napadlo, jestli tu nejsou ty barely, nebo ty sudy s tím, jestli by to nešlo odpálit, abych se tam dostal. Je tady rozlitej ten benzín. Já se potřebuji dostat tady skrz tu zeď. Tady skrz to. Ale to mám pocit, že takhle divokou interakci tady nemají. Schválně, jo. Počkej, možná radši půjdu o kousek dál. No. To bych chtěl asi hodně potom. Duncan and Duncan Robotics. OK.
Takže chvilku strpení. Si přitáhnu noťas, ještě ho odpojím od tiskárny. A jdeme googlit. How to get to Duncan. How to get and Duncan and Duncan robotic. Lidé se ptají, how do I get into Duncan and Duncan Robotics in Fallout 76? Dobře, já si to otevřu na nový kartě. Pass the keycard required front door to open into the shop front lobby, jasně. No dobře, a kde tu kartu seberu? Tady už je pak popis, jako jak to je, když se dostanu dovnitř. No, tady jsou jako obrázky, ale úplně... Čekajte, já se na to musím podívat zvenku. Jestli jsem vůbec... Jo, je to ono. Dobře. Jo, tak to mi moc nepomohlo, tahle ta stránka. Jak se dostat dovnitř. Given the card, I would try server hopping. Jo, jasně, takže někdo tady píše, že to bylo zabugovaný na Redditě. Ale kde tu kartu seberu? Jestli mám. Did you do get that gives key card? If you are asking if I am on strong number. Z quest. Aha, takže to vypadá, že to je bugin. To vypadá, že tu kartu nemám. Kdybych měl karty, ty bych měl tady, ne? Není tady nějaký questový
Souls Transmitter. No jasně, že mám tu kartu. Duncan, Duncan. Jasně, takže dobrý, takže je to Bůh. Tak já musím udělat jednu věc. A vyskočíme do hlavního menu. Takže děkujeme kolegům na Redditu, že potvrdili, že je to buglý. Tak první pořádná chyba, nebo pořádná, první chyba, která se ukázala. To znamená, že se mi znova načtou ty Blood Eagleové tam. Technicky za to bych se to mohl proplížit. Uvidíme. 46 minut a já tady půl hodiny šaším s tím, že mi nejdou otevřít dveře. A je to buglý, jo. To je úžasný. To se mřeším tady ten quest jako a ještě mi zbyde čas na něco dalšího. A chodím tady jak trubka po střeše baráku, hledám vchod. Uvidíme. Pardon. Doufám, že to nebude chtít, abych zrestartoval celou hru. A ještě budu zase 5 minut čekat, než se to načte. 47 minut. Tyjo, to je Bethesda, to jste mě teda teďka zklamali. Tady říkám jako, že krom pár nicotných grafických glitchů jako zatím celkem v pohodě, tyjo, teď takovýhle fiasko. Děláš srandu. Dávání je taky fakt prostě úžasná věc. No, aspoň z toho jsou nějaký expy. No, jdu rovnou tam. Aspoň mám Steampack navíc. A tedy doufám, že teď to bude fungovat. No, jenomže já to stejně nestihnu za těch 10 minut dojet. No, možná jo. Tak, podržíme si palce. A najednou to funguje. Bethesda, vy jste takový kokotitý. Tak, tady je ten Skinner, nebo jo, jmenuje se Skinner, super. A? Ty doufám, že budu mít na to, abych se tam dostal.
dveře, budu potřebovat kartu. Jo, odsaď jsem přišel. Nevím, když se mu tam vloupu, jestli na mě nezaútočí. Deaktivovat. Jo, tam jsou ty turety, že jo, ty pak po mně by střílel, kdybych to zaktivoval. Jakože si myslím, že by mě tady rozstříleli na hadry. Ha, modrý. Můžu jít třeba? Jako, co se to zase stalo? Proč nemůžu dát pryč ten napůl vytažený zaměřováč? Tjote. To je debilita. Jo, už po mě střílej. Jako teď zase, jak mi tady divně funguje ta zbraň, to je taky úžasný. To je všechno? Nebo tady jsou ještě nějaký? Turety. Investigate body, ale já se bojím, že bych na to dal ten ten jeho vysílaček chtěl. 54 minut. Ha, aluminium, super. No a tady už to chce jedničkovej. Já měl za to, že by to mělo jít vyřešit, teda. No. Himmel. Excuse me. Entrance into the showroom is for customers only. Zase on, aha. No dobře, ale já se chci dostat k tomu protektornímu tělu. If I oh, well now. A nevím, jestli se mi to podaří ukecat. What do we have here? Are you another ghost? I cannot bring you. No, přeskakuju. I am customer, not a ghost.
Ghost of Appalachia. Must we, spirit? So be. How may I help you, alleged member of the living? Assaultrons are military-grade hardware, my professed liveling. As such, all of our machines have already been spoken for. Outstanding deal with you. Yeah, businessman. Dobře. I'm sorry, but I simply cannot. The price of such a machine even... $1 million. Not for purchase. The mint condition Protectron and our... I do hope you understand. Bottle caps? Actual trash? Charisma plus 3. Teď bych to mohl dát... Is that so? Mr. Duncan are so very risk averse. Kolik mě obral? No dobře, ale... By all means. No a co? A pustí mě tam? I heard some screaming outside the window. Do the ghosts rule the outside world as well now? Yes, liveling. What is it? Teď tomu tak trošku nerozumím. Aha. Ježišmarja. No dobře, ale to jsou na Mr. Handy, že jo? A já potřebuju tu asaltroní. A, telefony. No, 58, 59 minut, tak to jako nestíhám. Krutě. Co je to tady? Jo, aha, to chce jako, abych šel dolů. Chápu. Tady je co? Jo, tak on mi dal nakonec tu kartu. Tak, tady to připevním a pošlu to. Pošlu to tělo za tou doly nebo poli, nebo jak se jmenuje, a tím je to vyřešený. Jo, complete return to Vyvard. Takže se to podařilo stihnout. Ale teda jako fakt trapas, no, Bethesda, tyjo, styďte se. No, já military ammo back, výborně, to potřebuju. 45 se hoděj. Dobrý, já se tam portnu a pak budu pokračovat. Fakt trapas. Ještě jim to tady nějak vyberu. Tak jo.